Ahoj, tak uteklo, ani nevím, kolik času uteklo, v každém případě toho jste výklad na příští týden. A to od 5. srpna do 11. srpna. Tak, já už si tady míchám tarot pana Rohlička. Tenhle ten výklad tvořím pro sebe a pokud mě někdo najde něco pro sebe, tak super. Tak, vychází nám tady poustevník, dáme si ho sem. A mě pod ním chodí odpočinek. Něco jako, že abych mohl dosáhnout nějakého moudra v sobě, potřebuji být odpočatý. Chci se napojit na svoje nitro, potřebuji být odpočatý, vyspatý, a ne, že budu vystresovaný ve velkém pohybu. Ne, že by člověk nemohl být moudrý, když je rychlej, ale tady se to jeví, jako kdyby energie zastavení, zpomalení a upřednostnění odpočinku. Takhle jednoduše to nechám a přejdu k kartám jak nahoře, tak dole. Třeba nám k tomu poví víc. Proč? Proč je potřeba teda ten odpočinek, spánek? Tak, vychází tady karta já sám. Chodí mi říct, já sám jsem odpovědný za to, co se děje, nebo v jaké kvalitě se to děje. Princip nahoře záměr a princip dole dobře míněná rada, syntéza, převrácení ideje, výsledek já sám. Tak, já se podívám na kartu. Jde o to mít nějaký záměr. To se po mně chce. Pokud mám mít nějaký záměr a nemám ho a nemůžu se ho dobrat, zřejmě potřebuji ten odpočinek na to, aby to moje tělo vydechlo, ať už fyzický nebo duchovní, to je jedno, a abych vydetoxikoval od dění okolo mě, představ druhých o mém životě. Abych udělal vlastně prostor pro to, aby nějaký záměr mohl přijít. A ten záměr nemusí být, že mě to napadne, nebo že to vymyslím. Může to být, že něco potom chytí zvenčí moji pozornost a já ucítím, jo, to je to, co bych chtěl. Princip dole, dobře míněná rada, to skoro ukazuje, jako kdyby někdo vedle mě, kolem mě, mi dával dobře míněnou radu, která ale vlastně převrácená mi může poskytnout to, co chci já sám. To znamená, zřejmě lidi okolo mě tak dobře neznají, neznají moje okolnosti, to, jak ty věci mám, dávají dobře míněné rady, které mě buď nějakým způsobem moralizují, usměrňují, myslí to se mnou dobře, ale vlastně člověk pak zjistí, že jediný motiv pro tu dobře míněnou radu je, že chtějí mít sami ten klid, který já jim beru tím, že mám nějaký záměr, který bych chtěl uskutečnit. Takže jde o to taky koukat na skryté motivy, nebo možná ani ne skryté, na motivy druhých lidí, proč mi vlastně dávají dobře míněné rady. Jo, jaký je ten důvod, proč mi ten člověk zrovna dává dobře míněnou radu. Já sám je vlastně taky odpověď na to, kdo si může pomoct v té situaci. Já sám. Je to na mě, není to na nikom jiným. Tak, padlý anděle.
třeba nám něco řeknou k tomu, o jakou situaci se jedná, ještě nějak víc konkrétně. Lukáš. To jsme ho tady měli. Mě potrápil, nevím jak vás. Lukáš, který vlastně... mě tam teď chodí, já sám si vymyslím, jak si ten život žít. Já nepotřebuji tvoji dobře míněnou radu. Já vím, co mám dělat. Takže vlastně ten Lukáš je v podstatě energie takového vzdoru nebo odporu k tomu, co mi druzí říkají. A v podstatě si nenechám narušovat svůj prostor. Je to jako kdybych vlastně osekával prostor od výhonku druhých lidí, kteří se mě snaží nějakým způsobem manipulovat. A ať už to zní, jak to zní. Nebo prostě utvářet ve svůj prospěch. Tak, dál tu máme anděle vězní hlavolnu. Zvedl jsem ruku, tak když už jsem jí zvedl a dám jí dolů, tak otočím první kartu. Afohiel. Afohiel, to je karta telepatie, zasvěcení, integrace. Říká, medituj o své smrtelnosti, naplní tě to klidem, ze kterého sklíčí odvaha pro nové počátky v tvém životě. Rozhodni se. Navozuje harmonii v duchovních proudech, sjednocuje energie, syntetizuje, proniká do mnoha vrstev na té mysli. Mě vlastně vede zpátky k tomu poustevníkovi. Vlastně to je to, co se děje, když odpočívám. A v zásadě ten záměr, který mám, tak třeba pro něj potřebuji hodně odvahy. Jo, já třeba teď mám takový plán a říkám si, tyjo, jak já ho vůbec zrealizuju. A chce to mít vlastně otevřenou mysl, nedávat si tam žádné překážky, naopak hledat jako způsoby, proč ano, ne důvody, proč ne. Takhle jednoduše. Tak. Karty truchlení. Vnitřní hlas a bludy. No, vnitřní hlas a bludy. Tak, řekněme si to jednoduše. Intuice bývá tichá a nepodmiňující. Co znamená, ona mi podšoupne nápad, když to takhle řeknu, ale nebude mi vyhrožovat. Ten blud bude spíš něco v tom duchu, jako když to neuděláš tak, jo, bude to mít ten výhružný tón. A zároveň vnitřní hlas a bludy mi říká, když si neodpočnu, jo, když prostě pojedu pořád na 100%, nedám na první místo svůj vlastní odpočinek, sám sebe, no tak můžu z toho být prostě rozsekaný. Můžu mít děsivý sny, který mě nenechají ani odpočnout vlastně v té krátké časové mezeře, kterou jsem si dal na spánek. Můžu už být úplně bláznivý v podstatě z toho všeho, jo? Takže ten poustevník, tak jak se objevil na počátku, je vlastně předpokladem pro to, že líp uslyším to, co chci já. Možná v tom klidu i líp vystavím ty hranice, nebudou třeba tak uražený. Nechávám promluvat svoji sílu a ne svůj strach a budu víc naslouchat tomu vnitřnímu hlasu, který ničím nepodmiňuje, ale pouze navrhuje. Tak. A ještě tady máme vznešený osoby obyčejných lidí. Máme nějaký pomotaný, máme nějaký přeskládaný různě, to musím obrátit. A znovu zamíchat. Docela by se mi sem hodila třeba Naostoky, a protože Naostoka je taková vlastně odvážná. Ale máme tady Kado z Okinavy. A ta říká, když slyšíte o člověku, který se prosadil sám,
Obvykle je to někdo, kdo začal v mladém věku a byl nezastavitelný. Ne někdo, kdo dlouhá léta studoval nebo byl závislý na rodině či přátelích. Kado se do toho taky pustila sama. Takže je vidět, že ve věci, o kterou se tady jedná, jsem důležitý já. Já sám. Sám se do toho musím pustit, sám musím mít jasno, sám na to musím mít sílu a energii a pak to půjde tak, jak si přeju. To, jestli mě na cestě potkají nějaké překážky, výzvy, to je další věc. Ale v každém případě já už tady nemám prostor pro to, do té věci zapojovat kohokoliv jiného. Chci, aby se to zrealizovalo, pak budu spoléhat sám na sebe a na to, že mám schopnost se tomu nějakým způsobem dobrat, popřípadě, já nevím, na to ušetřit, nebo najít cestičku, jak zatím vyrazit. A takhle to nechám a uvidíme, co bude dál. Mějte se pěkně. Pa, pa.